Zprvu pro mě cestování bylo o zábavě, poznávání, jídle a nových zážitcích. V posledních letech přibyla ještě jedna touha. Porozumět. Vítejte v Dáce, hlavním městě Bangladéše. Městě plném lidí, dopravních prostředků, hluku, výborného jídla a levného oblečení. Vítejte ve městě, o kterém se říká, že je tím nejhorším místem pro život. Bangladéš je země, která je o maličko větší než bývala, nebo rozlohou je o maličko větší než bývala Československo. A je tady spousta lidí. Že je tady nějakých 166 až 170 milionů lidí. Čili je to hodně lidnatá země, uvádí se, že 9. nejlidnatější země na světě. Pro příklad hlavní město Dhaka má údajně 16 až 20 milionů lidí, jo? Takže to je skutečně hlava na hlavě. Je to asi tak, jako kdybyste vzali celou Českou republiku a řekněme celé Portugalsko a přestěhovali je do Prahy. Strašně moc lidí. People in Bangladesh are very good in hospitality. When you visit any house in Bangladesh, they'll give you very good treatment, very good hospitality. Tak takovýhle přivítání jsem v životě nezažila. To, proč vlastně pomáháme v Bangladeši, je, protože je to země, která patřila k těm nejchudším. V loňském roce přišla do kategorie zemí rozvojových a uvádí se, že přes 30 milionů lidí, nějakých asi 25% lidí nad 15 let je negramotných a přibližně 24-25 milionů lidí žije pod hranicí chudoby, čili že jejich příjem je menší než 1,9 amerického dolaru na den a osobu. A my vlastně se soustředíme na pomoc lidem nebo dětem z těch úplně nejchudších rodin, kde ten příjem je strašně nízký, anebo kdy ta rodina nějakým způsobem byla zasažena třeba nemocí nebo nějakou takovou nepěknou událostí, že se třeba rozpadla a zůstal jeden z rodičů. A ty děti vlastně nemají na to, aby se nějakým způsobem dostali do školy. Děti nás následujou. Ve slamu Čelantika žije zhruba odhadem asi 10 000 rodin, což je zřejmě kolem 40 000 lidí. A funguje to tam tak, že každá rodina má víceméně jenom jako jednu místnost, potom pro každou oblast je společná taková jako provizorní kuchyňka, provizorní sprchy a záchod. A v té jedné místnosti většinou žije 4, někdy 5 lidí. Dost často tam je pouze jedna postel, taková ta větší manželská, na které spí všichni členové rodiny. Tady máme kuchyni,
slamu a tady vaří vlastně více rodin, který se tady vzadu v kuchyni scházejí. A tady všechno vyhazují do odpadě. Voda tady teče 2krát denně, jinak si ji nemůžete natočit, takže se tady vlastně vidíte přetáčí ta voda, aby to měli připravený na vaření a případně mytí a tak dále. Teď jsme ještě navštívili čerstvě narozený miminko. Tady tý slečny. Vypadá strašně mladionka. Sit down. It's okay, I will make a video of you. He's sleeping. He's trying to sleeping. Sleeping. Yes. Pizza. Rafi, pizza. Ah, tady už This is pizza. Pizza. Yes. It's okay, thank you. This is good. Thank you, thank you. Mother and baby. How old is mother or baby? How old is she? She's 2 months. 2 months. Mother. The mother. His mother is 20 years old. 20. Yes. It's first baby. Yes. I And he's my aunt. She's my You have big family. Bagna. He's my friend. And she's his sister. And she's my small sister. Yes. Very big family. Big family. Všichni chodí ještě za mnou pořád. Už nemám vyndaný Instax, ale všichni za mnou pořád chodí. A je tady strašný horko, ale úplně příšerný. Takže se musím trošku vybírat. Tady někdy v těch uličkách jako foukne, je vám příjemně. Ale většinu času je tady úplně nedejchatelno. Hlavně když jste zavřený teda v nějaké místnosti, tak je to fakt náročný. A v tomhle slamu je dobrý to, že tady mají třeba vodu, mají tady elektřinu, ale těch slamů je podát se stovky a ne ve všech je elektřina, voda. What's your name? My name is Alif. My name is Veronica, nice to meet you. Nice to meet you. Tak tady jsme takhle v kiosku ve slamu a tady se dělá čajček, tady je pan majitel. Ten to tady všechno připravuje takhle s mlékem. Mají tady spoustu dobrot, tam jsou vajíčka a tady je spousta dalších dětí kolem mě. Tady taky. Tady taky. How much is it for tea? Tak by měl stát 5. Zaplatila jsem 10. Všichni na mě koukají. Je to strašně dobrý. Cheers. Sladký čaj je jako spruha dobrý, ale dospěláci si tady raději dodávají energii něčím úplně jiným. Rostlinnou drogou. What is he chewing? That's Betel, to je betel. This is pan. To je ten Pan. Betel. pan. Se všude prodává, já jste neviděli. আমার উদাম গায়ে খালি ছবিগুলো তুলে নিয়ে যেতে betelovýho. Show me your... No a právě u tohohle pána přespal ve slamu někdo, koho jsem vám ještě nepředstavila. Tomáš Poláček, novinář, který se rozhodl běžet Bangladéší z jihu na sever, aby podpořil místní děti. Ostatní si nejdřív mysleli, že si s tím přespáním dělá srandu. Ale... Yes. No but tomorrow I will sleep here. Okay? Perfect. শোনেন এডু আমি নিশ্চিত আল্লাহর মধ্যে এখানে ওই রুম কোনো সিস্টেম নেই এডু অন্যরকম To má jaký jsou dojmy po noci ve slamu? Tak já už jsem tady byl den předtím, jednou na pár hodin na návštěvě a tehdy mi došlo, že se nemusím moc bát a to se projevilo jako, že je pravda. Ty lidi, to je tady možná i vidět za mnou, že ty lidi jsou v rámci možností a té chudoby, jsou chytrý, hrozně milí. Ten slam, ačkoliv je celý na smradlavý bažině, tak je vlastně docela čistý.
člověk tam neštítí toho. Já jsem včera s náma večeřel dlouze a bylo to výborný a velmi hygienický. Myli jsme si všechny končetiny samozřejmě a vonilo to, vypadalo to hezky. Bál jsem se hodně komárů, ale oni tam všichni vykuřují těma spirálama, takhle, ty komáry. Jediný můj problém byl, že samozřejmě člověk s bílou pletí tam je středem neskutečné pozornosti, takže já jsem neměl za celý ten asi 20 hodin, co jsem byl ve slamu, tak jsem neměl ani minutu pro sebe, protože vlastně pořád to je tímhle stylem. Nejen děti, ale i dospělí vlastně pořád se snaží s něčím pomoct, ptají se, jestli něco nepotřebuju. Takže to pro mě bylo takový jediný dusivý, že jsem nemohl být ani chvilku sám. Nemáš ten prostor vlastně, stejně jako teď. Ale jinak jsem pochopil, že tohle ještě není úplný společenský dno, že tam spousta těch lidí si dokázala ten život zařídit obstojně. No proto vlastně i část dětí třeba chodí do té školy, část ne, že se snaží nějak fungovat a ty děti i poslat do té školy, že to není jako, že by jim na tom vůbec nezáleželo, že se prostě rodiče snaží. připadali v tomhle tom jako rozumí, že vždycky aspoň jedno dítě se pokouší poslat do té školy. Tak dneska se svezeme autobusem místním, tak uvidíme, jaká bude doprava a jak se v pohodě dopravíme do školy. A co na nás budou říkat lidi. Jsme se to úplně nedozvěděli, ale říkáme si, že tohle by mohl být takovej jako náznak toho, že tady je zastávka. Poklice, světla, jedem. স্বাগতম নগর অতিথি তোমাদের চরণে আজি জানাই প্রণতি স্বাগতম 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 নগর অতিথি তোমাদের চরণে আজি জানাই প্রণতি স্বাগতম যত ফুলের ডালা গেথে এনেছি মালা যত ফুলের ডালা গেথে এনেছি মালা লহ লহ মোদের লহ গো প্রীতি লহ লহ মোদের লহ গো প্রীতি স্বাগতম। ওনার নাম হচ্ছে মিখায়েলা, ঠিক আছে? উনি এই প্রজেক্টের জন্য তোমাদের জন্য কাজ করেন, হ্যাঁ? I just introduced you and I said like you are the one who is responsible for them, so you work for them. I saw all of your pictures and faces already. I know your name. উনি তোমাদের সবার ছবি দেখেছেন এবং প্রত্যেক মাসে দেখেন আর উনি কারো কারো নামও জানেন। Čelantika je vzdělávací centrum. Neznamená to, že by to byla úplná škola, protože děti tady chodí do oficiální státní školy, ale průměrně třeba 2., 3. třída má ve škole pouze 3 hodiny denně a je jich tam třeba 50. Což znamená, že na ně paní učitelky nemají tolik času, nemůžou se k nim chovat nějak víc individuálně, nemůžou třeba nějakým slabším žákům pomoct doprobrat tu látku. A když ty děti potom přijdou domů, mají nějaký úkoly nebo se musí učit na testy, tak jim zase nemá kdo pomoct s úkolama, protože jejich rodiče jsou často negramotní. A proto tady je právě Čelantika vzdělávací centrum, kde ty děti potom sem můžou po škole přijít, tu látku si zopakujou, jsou to paní učitelky, které jim pomůžou dovysvětlit tu látku, kterou brali ve své oficiální škole. A další důležitá věc je, že v oficiálních školách musí platit poplatky za zkoušky, což by si jejich rodiče nemohli dovolit, takže právě poplatky za ty zkoušky jim taky pomáhá zaplatit Čelantika. Měli jsme šanci s dětmi trávit čas při studiu,
U oběda a taky se od nich něco naučit. Soko, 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 bác, bác, bác. Soko, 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 bída, bída, bída. Soko, bác, soko, bída, soko, bác, bída. I was nervous. So where are you going? House. Home? Are you going Home. Rozhodli jsme se k dětem přidat a jejich domov navštívit. Vyrazili jsme do slamu za Sabinou, jednou ze studentek vzdělávacího centra. Oh, you are the guy with the TV. I remember you. Like he had the TV on a head on a street when we met him yesterday or day before. সিআইডি দেখতেছি সিআইডি কতজন বাস করে কতজন থাকে এখানে 4 জন me my grandfather my grandmother my brother she is from the center সাবিনা অন্য জায়গায় চলে গেছে আমার বাবা আরেকটা বিয়ে করছে তারা অন্য জায়গায় থাকে কি হতে চাও বড় হয়ে ডাক্তার কিসের ডাক্তার হতে চাও মানে কোন বিষয়ে শিশুদের গরিব বড়দের দুঃখীদের মানে সাহায্য কোন বিষয়ে বিশেষজ্ঞ হতে চাও স্পেশালিস্ট মানে শিশুদের বিষয়ে নাকি মা গর্ভবতী মা নাকি শিশুদের বিষয় Why did you choose her to school? If it's easy somehow to say. Yeah, because of the family situation that she is living with the grandparents and not with the parents, and she's. I think that financially she needs the support, and she's good at studying, and. Oh, nice. And I think she is so much energetic. কতদিন থেকে এখানে আছেন আপনি আমরা বহুত দিন ধরে এখানে কতদিন কত বছর হবে 45 45 yes মানে তার মানে অনেকটা আপনি যখন ছোট বা আপনি যখন বিয়ে করে চলে আসছেন বা আপনি বিয়ের আগেই চলে আসছেন এরকম হ্যাঁ একটু বলেন কিভাবে আসছেন আপনাদের কোথায় ভোলা বাড়ি হ্যাঁ স্বাধীন হয়েছে না আপনার ইন্ডিপেন্ডেন্স 1 বছর পরে তখন আপনারা ইয়াতে আসছেন হ্যাঁ তখন তো আমি ছোট ছিলাম তখন আপনি ছোট ছিলেন এই 17-18 বছর বয়স তখন কি আপনি আপনার মা বাবার সাথে আসছেন নাকি একাই আসছেন মা বাবার সাথে মা বাবার সাথে কোথা থেকে আপনাদের বাড়ি কি ভোলা নাকি কোথায় বাড়ি হ্যাঁ ভোলা ছিল আমার ওই যে 38 জান না টেকে ওই স্কুল ঘর আছে আমাকে কাটাল গাছালা আমাকে বাড়ি আচ্ছা স্কুল ঘরে হ্যাঁ মা বাবার লাগে থাকি না আমরা আচ্ছা মা বাবা আছে মা বাবা নাই এখন তো নাই তো যখন মারা গেছে মারা গেছে ওখান থেকে কেন আসলেন গ্রাম থেকে এখানে স্বাধীনতার পরে ওখানে কি গ্রামে কোনো জায়গা ছিল না নদী সব ভেঙে গেছে ওই সময় হ্যাঁ 1 বছর পরেই একদম রাতারাতি ভাঙছে আমাকে অনেক জমি ছিল তো তখন আপনারা কি করতেন মানে দেশে দেশে যখন ছিল তখন তো আপনি অল্প বয়সে আপনার মা বাবা কি করতো গৃহস্থী করতো গৃহস্থ মানে কৃষিকাজ হ্যাঁ And now I'm gonna do it. So this is you, and we will print it. And now 5 minutes, 10 minutes, and you will have a picture. Yes. Okay? And do you wanna 1, 2, 3 more pictures? No, Yes. Mr. Rozumi. Thank Yes, you, thank yes. you, thank you. Okay. Okay.
ছবি ছবি দিচ্ছে ধন্যবাদ অনেক Je tu ale víc dětí. Víc příběhů. A my měli víc otázek. এখানে থাকার সময় তোমার কোন জিনিসটা ভালো লাগে বা কি ভালো লাগে এখানে এই বস্তির যে এখানে থাকতেছো সবার সাথে মিলেমিশে থাকতেছে এক জায়গায় পরে সবার সাথে ভালো ব্যবহার করে সবাইকে সাহায্য করতে পারি কেউ কোনো জিনিস দরকার হলে তাকে দিতে পারি তা আমাদের কিছু দরকার হলে তার কাছে নিতে পারি অনেক কিছুই করতে পারি কি বলে The second question. এখন এটা তো বলা যে ভালো লাগে কোনটা খারাপ লাগে কি খারাপ লাগে খুব একদম মন থেকে বলবা যে এই জিনিসটা আমার খুব খারাপ লাগে যদি কেউ সাথে মারপিট লাগে বা কেউ আমাকে বকা দেয় আমার নামে খারাপ বকা দেয় বকা না দেয় আরো কোনো ইয়ে নেই এখানে থাকতে ভালো লাগে না মনে হয় অন্য জায়গায় যে বড় কোনো জায়গায় থাকতে কেন থাকতে ভালো লাগে না এখানে সব বস্তির মধ্যে সবাই ময়লা আবর্জনা ফেলে পরে অনেক দূর ইয়া করে আমার একটা স্বপ্ন যে বড় জায়গায় যেয়ে থাকবো পরে পড়ালেখা করতে এখানে কষ্ট হয় কেন কষ্ট হয় অনেক মানুষ কথা বলে হ্যাঁ সব পাশের ঘরে টিভি চলে বা কেউ ছোট পোলাপান কান্না করে ইয়া অনেক ইয়া সমস্যার সৃষ্টি হয় শব্দ সৃষ্টি হয় In the middle class families of Bangladesh, the parents they try to make their children educated, send to their school, but in the slums they have not enough money to send their children to schools. So when they are like 12 or 13 years old, they send their children to work in some factories or in some shops. So they don't have the education, so they cannot develop their families. Where the other families in Bangladesh like middle class they can develop and continue education and develop their family, but in the slum they cannot do this and their life is like going on in that way. So we are supporting them, we are trying to help them to get better education and so that they can move out from the slum. মনি রিপন কেন আসে না রিপন জানো না শান্তা পারভেজ মাহমুদা Někdy děti do školy nemohou dorazit, někdy jim prostě není dobře. Některé děti ale do školy nechodí vůbec. Oh, this is the child. His parents they work here. No. Acha bitore. Oh, his parents are there inside. Právě se nacházíme v cihelně a tady za mnou jsou malý přístřeší, kde bydlí rodiny, které se rozhodují být přímo tady. A vzhledem k tomu, že ta práce je sezónní, tak je velmi častý to, že sem rodina dorazí jenom na několik měsíců, jsou tu všichni spolu a v tuhle chvíli třeba jedna z matek od rodiny připravuje oběd, tatínek pracuje, dítě běhá kolem. Takže je zajímavý vidět, i v jakých podmínkách fungují a je tu neskutečný, ale neskutečný horko. আচ্ছা আপনার নাম কি মোসাম্মদ রুজিনা খাতুন আপনি কি রান্না করছেন এখন এখন তো মুরগি রান্না করব এখানে কতদিন ধরে আছেন 3 মাস আপনার স্বামীও আছে এখানে আপনারা দুজনে এখানে কাজ করেন একটাই ছেলে না আরো আছে ছেলে মেয়ে একটা মেয়ে মারা গেছে ও আপনার মেয়ে কি হয়েছিল মির্গি রোগ আছে মির্গি মানে হঠাৎ পড়ে যাচ্ছে কে জিতনি
Fine, thank you. এখান থেকে গিয়ে তারপর আপনারা কি করবেন? ও তো বাড়িতে থাকবো। কি কাজ করবেন? আপনার স্বামী কি করবে? ও তো কিছু কাজ করবো। এখান থেকে যা আয় করেন সেটা দিয়ে এর পরে চলবে? চলে হয়তো কিছুদিন পর অনেকদিন হয় এই। ওকে স্কুলে যান? ভর্তি করাইছিলেন? এখনো করাইনি। কবে করাবেন? এইবার এই কাজ থেকে গেলে কাজ থেকে গিয়ে you can see that there are children, I should say there are teenagers, many of them are, who were supposed to be at the school right now, but they are working to earn money for the family, to earn for themselves, because maybe there is no one at home to take care of them, so they have to work. তোমার বয়স কত? আমার বয়স 14-15। তুমি এখানে কেন কাজ করতে এসেছো? এই কাজটা আমার গরিব আমার জন্য। তুমি এই কাজ কবে থেকে শুরু করছো? এই বছর প্রথম না আগেও করছো? আগে করছি। কবে? কত বছর হলো? এই 4 বছর ধরে কাজ করছি। পড়াশোনা করার ইচ্ছা আছে আর ভবিষ্যতে, বা অন্য কিছু করতে চাও? অন্য কোনো কাজ বা কিছু? ইচ্ছা আছে? কি করার ইচ্ছা? ভালো হতে চাও? কিভাবে ভালো হতে চাও? কাম চলছে সিরিয়ালের গাড়ি Working in a brick factory, it's kind of a hard job. It's very heavy to carry, and when it's very hot here, when it burns. A protože není nad osobní zkušenost, přišla řada na mě. Vyzkoušet si, jestli zvládnu odnosit alespoň zlomek toho, co tady pánové. Mi pomáhají, že jo, to nechci. আপনি হে নিয়ে নিব ওকে Na mě strašně hodný a snaží se mi pomáhat. A říkají, že je to OK, ale přitom já mám mnohem míň, než má týpek za mnou. Ale vzhledem k tomu, že podle toho, kolik odnosíte, tak si vyděláte peněz, tak se samozřejmě snažíte ušetřit si čas a vydělat prachy. গরম না হলে হাতে হেদের হাতে তো এগুলো তো ধরতে পারে না, আমরা তো কিরকম লাগে আমার কাছে। Co třeba vůbec nechápu, že nemají roušky, protože tady je strašný prachu. A už tam na ulici je strašný prachu, vůbec nechápu, že tady je nepoužívají. Vůbec tomu nerozumím. Musí strašně ubližovat tomu zdraví. Okay. Wow, wow, this is fun. Okay. Hej. No a teď přichází část rovnání, kdy to prostě zase nasázíte jinam. Takhle jedete celý den. Hej, tak jsme jim pomohli tak malinko. Jo? This is good job. Good job. I will try. I will try. I can pick it up. Very good. 1, 2, 3. How you do it? Ani no. You're a strong man. Yes. To je mazec, to je šílený. No hard. It's
hard. It's hard work. No hard? Easy? Easy? Bengali easy. Bengali easy? 1,3 milionu lidí nebo dětí se uvádí se, jo? Takže to jsou odhady. Já si myslím, že to asi nikdo úplně nedokáže spočítat, ale uvádí se, že v Bangladeši pracuje zhruba 1,3 milionu dětí od 5 do zhruba 14 let. V Bangladeši to mají tak, že dítě může začít pracovat ve 12 letech. Tohle je Sanjida. Chodí do vzdělávacího centra, studuje. Její starší sestra bohužel ne. Té je 14 let a denně chodí do tiskárny pracovat. Neměli jsme tak bohužel šanci ji potkat, ale mě osobně zaujalo něco, co vyrobila. এটা কি আপনাদের বানানো না কেনা? বানানো। কে বানাইছে তুমি? চিনা আমার বোন। Her elder sister. Older sister? She made it? It's from plastic. Bukan tag. What's the problem here? It is our administration problem. Our DC, district commissioner, they are reasonable for this problem. There is no system for this. Yes, it is very unsystem. It is not well for us. And we are feeling we are sick always. Yeah. It smells very bad. Yeah. Právě se nacházíme u skládky a kéž bych byla schopna skrze video přenést i ten pach, ten smrad, který tady je neskutečný. Dokonce na mě zastavovali i ostatní a říkali mi, že mě odvezou, že tady ať vůbec tam nelezu, že tam nechodím. Moc dobře vědí, že to je špatně, že to je toxické místo. Tady je plást vystříděný. Thank you. Hi. May I? Tady je přídírna odpadu, který sem zřejmě nosí takhle děti. They are very poor. For this reason they taking jobs. Jsou 8letý děti, možná 6letý děti, pár kluků 12, 13, 14 let. Sbírají odpad a vydělávají si skrze to peníze. এরা গরিব মানুষ, অসহায় মানুষ, এরা মনে করেন যে দৈনিক আগে দৈনিক খায়, যার ফলে ময়লা আবর্জনা এখান থেকে টুকায় টাকায় মনে করেন যে মুরুব্বির কাছে বিক্রি করে 20 টাকা 50 টাকা, যাই বিক্রি করে ওইটি মনে করেন যে প্লাস্টিক, ভাঙ্গারি কাচের বোতল, টিন, লোহা লাকি। Tak jsme aspoň na památku ještě rozdali pár obrázků. Nestíháme, musíme jít dál. Ale už to leze ven. Ciu? Yes. Okay. Dhanabat. Na tuhle skládku jsme narazili při cestě na sever a východ Bangladéše. Tam jsme jeli navštívit další školy a hlavně děti. Děti, které jsou podporovány skrze jiný projekt Adry – Bangla Kids. V Adře pracuji na pozici vedoucího projektu Bangla Kids, což je projekt, který je v České republice znám pod pojmem adopce na dálku a v současné době podporujeme v Bangladeši zhruba 1200 dětí.
Johnny je jedním z nich. Díky podpoře na dálku skrze projekt Bangla Kids má možnost chodit do jedné z vesnických škol, kousek od místa, kde bydlí. Can you give me your English book? Your English book. Can you give me Can you give me your English book? English book? আমার ঘরে আছে মেয়ে 4 জন আর ছেলে 1 জন আর এই হলো আমার ওয়াইফ আর এই হলো আমার এই মেয়ের ঘরে নাতি 3 জন তে ঢাকায় ঢাকা থাকলে চলে না টুকটাক চলতে পারে না কি কাজ করে বলেন মানে চাকরি বিক্রি করে হাউজেতে চাকরি চুকরি করে তারাই চলে আর কি আমার কিছু দিতে পারে না আর আমারটা তো যে পর্যন্ত আমি পারি এই পর্যন্ত 20,000 টাকায় মুড়ি চলতে পারি না এইটা আমাদের ঘর এনে যে ঢাকায় যারা থাকে তারা আইলে এনে ঘুমায় আর কি বাবা মা কত ঘন ঘন আসে এই বড়দিনে বছরে একবার মাত্র ওই কয়দিন থাকে তাহে যে বড়দিন খায়া আমরা অনুষ্ঠান শেষ হইলে আবার জায়গা এখানে মতো ফিস রাখি না কেন তাই কাগজ সোনা সোনা কো ধনী না খাচ্ছ আমি তো মানদি জানি না বাংলা বলতে মানে বাবা ছোট ছোট তো সো বাবা ওর সাথে নাই না বিয়ে করছিল আগে হেনে ঢাকায় দুগে থেকে বিয়া টিয়া করছে করিয়া যে বলা বাচ্চা কাচ্চা হয় আরিয়া গেছে ও আপনার আনুমানিক বয়স কত ওনার বয়স কত আপনি বাচ্চাদের আপনার ওই মেয়ে ছেলেদের বয়স কত বলতে পারবেন আমার বয়স তো এটা কোনো হিসাব নাই আনুমানিক মনে হয় 60-65 হইতে পারে আমার Here is Johnny's grandfather and grandma, and Johnny is here. They're so grateful for the Bangla Kids program, which is sponsoring the Johnny, so that Johnny could go to nearby Dubaura school here, and he is studying. And from this sponsorship program, he is receiving education, and the teachers are good. He is receiving books and notebooks and also the uniforms and also a lunch, a meal. So that is so helpful for them and they're so thankful. This is dal and mixed vegetables. Dal is lentil. Já jsem se rozhodla, že se napapám s dětma a hlavně se pořádně naučím a spíš si už jako procvičím, jak se jí rukama, protože oni to umí moc dobře, rozhodně líp než já, ale první, jako oni udělali, umýt si ruce, že jo? Jdeme se napapat s dětma, jdeme se to naučit. Yeah, they will mix little bit. না চামচ না হাত দিয়েই খাবে ওই জন্যই বসছে হাত দিয়ে খাবে Proč mi to nabízí žičku, jako kdybych to snad neuměla, nebo co? Co nejtrik spočívá v tom,
Když si uděláte takovou kupičku, která mě moc nejde teda. Naberete a palcem se to jako našlupnete do pusty. Akorát, že mně se to nedaří všechno a jsem strašně opatlaná. My motivation is that if I can help one family or one child to be educated, then maybe that child can be a good person or live like a good person, and they cannot live in the slum and live in a better place than slum. Because they have education. Because they have education, yeah. Jsem optimista, vždycky jsem byla. Opravdu věřím, že v každém z nás, hluboko uvnitř, je soucit, lidskost a touha dělat svět lepším. Cestování mě naučilo nebrat věci jako samozřejmost. Naučilo mě vnímat, vážit si maličkostí a taky mě naučilo dívat se na svět jako celek. Jsme součástí globální komunity. Nevnímám se jako občan. Jsem člověk. A právě lidskost, laskavost a pochopení je podle mého to, co svět potřebuje. A better place and wonderful. And I want to do three things when I become an inventor. I want to make a ship that flies in the sky and it goes on water, and I want to make a time machine so I could travel and see my future, what's going on with me. It's such a good plan. I really like it. Yeah. Can I use the time machine after you make it? I don't know if you will leave or not. Well, thank you so much. That's the end of the interview.
Yeah.